Takže čau te lidi, vítám vás u nová videa ze hry Farming Simulator 19 a dneska je to příběhový hraní. Je zastav. Pardon. Je to příběhové hraní 2. Tam ten díl, ten jsem smazal, protože to bylo de facto kopírování jednoho youtubera. Tak jsem to z toho důvodu smazal a na této mapě rozjíždím úplně něco jiného, takže tak, no. No takže dostal jsem zkaz, že to, že děda umřel, takže já tady jedu do Senelhoty, do jeho obce, hezky nějak pomaličku tady vědem. Tak se pokusil nějak tady dojedem. Prej je to, když pojedem furt rovně a tam někde máme zahnout, jenom doprava, nebo někde v zatáčce to preje. Taková stará barabizna, no. Takže tak. Nějak do otevření vrata, tak to tady hezky projedem, tak. A už vidím tady dědy vrak, nám by měl patřit ještě i... Ne! Pardon. Ztrácím se v klávesnicích. Tak, já to postavím na blikačky a tady ten lesík by nám měl ještě patřit. Tamhle ten barák, to už je ono. Tady je vrak po dědovi s babičkou. To je ten vrak, no hold. Prý vlastně mají nějaký to vepřín, že bychom tohle, to bychom měli. Ale vidím, máme 52, to vím, že měl děda. No nic, a my si zajdeme ještě k tomu vepřínu, ten by měl být, co jsem dostal za info tady někde vzadu, to víte. Uch, už jsem to asi přel, no to je jedno. Tak zajdeme tady, tak nějak pomalejš. Tamhle vidím nějaký rozpadlý samozběrák, jsem tady nezapadnu ze svojí. 105. Tak já bych tady trochu souvnul. Tady je nějaký krpál do toho kopeč. Kam bych trochu... No z kopce dolů to nechci nechávat, ale... Ale tak... Tak... A já to nechám tady, dáme tam ručku. Tak necháme to tady. Pardon. Tak. No, jsme tady. Byl mě být náš prasečák, ještě tady nejsou prasata, jak vidím. No, tady se čerpá asi močka. Jo, tady bude hnůj. Jo, už to vidím. Nějaký starý samozběrák. Pěkné, no. No, už orezivěly, kola tam nejsou, no. No, by měl být ten prasečák. No nic, já se jdu kouknout ještě na farmu. Tak, zajdeme na farmu, ale na naší 105. Víte, naše nádherné vozidlo. Naše vozítko normálně. My asi můžeme je, trochu to vybrzdím, no, on to bere samo dolů. Hejda. No tak to tady rozvalíme plnej. Ne, ona než to zrychlí. Tak blinker, že zatáčíme, pomalu, no, tak, jedem. Měli bychom tady mít jenom tyhle ty dva pozemky a ještě tam vedle, tak já tady přibrzdím, to postavím jenom tady před bránu, to nevadí, půjdem vrátkama, klíče mám, takže, tak, snad nikoho nebudem překážet, tak, tady bych to nechal. Tak. Bych to nechal, jsem nikoho nebudu překážet, no, stojíme nějak tak na kraji. No, možná by se ho dala ještě víc posunout. Jedno, no nic, my doběhneme tadylec. Tak, číslo 5 barák, klíče mám, takže odemknem, zamřem. Hele, tak, vrhneme se, co tady má. Agrozet. Prostě jo, no nějaká sezeč na brambory. 25, to je pěkný, ale bordel tady zbyl po nich, no to bych se z nich pochal. Když tak děkuji za 300 odběratelů mimo příběh. Tady je sice křoví, to nějak pak vymlátím, ale tady tudy se takhle chodí, tady je nějaká cestička. Takhle se chodí sem dozadu, tady je chodovnitř, jo. Tady je kadibouda, když nefunguje záchod. No,
Smradlavej. A? Jaký tříhradličák? Hele, co to tady máme? 52, jo? No, pěkná, pěkná. Pěkná, no. No, ale jelikož, že jsem si tam všimnul toho, že tady máme sazeč na brambory, tak asi, no, prasata rádi žerou to, ne? Vy víte co, brambory, takže bychom si tady vyrobili malinký políčko na farmě? No, tak asi můžem, tak já nasednu tady do 25. A nechám jí chvilku nahodit, no, to chvilku potrvá, takže myslím, jsem hned, až se to nahodí. No, takže už jsme to nastartovali, takže můžem vyjet pomaličku. Počkat. Tak jedem, trochu pomalu bych vyjel. Tak, ještě kousek bych popojel, kože bych to chtěl jet vorat s tamtím, s tou. No, musím si sem přidat na reální ohybání dozadu mod, kvůliže já ho nemám na polipsi z důvodu, že 7 a 7 má špatně bod na Simple IC. Jde. A trochu jinak. Ups. Nikdo neviděl. Pšt. No hele. Nebudu to úplně zapřehovat do detailu, tak jedem. No tak jediný. Ti bude to najednou nejede. Tak jedem trochu pomalejš. A pomlouvám se za jenom jeden zvuk, ale ono, když se víc rozjedete, tak ona začne dělat trochu ty zvuky. Aspoň nějaký, ups, kopec. Kopec a tenhle traktor, no, to není kamarád. Tak. A kde mi to necháme? Abych to nechal tamhlec. Patrně tady kolem to traktoru, tak. Kvůli jeď, já bych to, ups, tak, já bych to chtěl někam tady, ale já tady nikam nevidím. Ich. Tak, já vím, že by se přesto vystupovalo špatně, ale tak. Počkej, špatná strana, omlouvám se. Tak, co je celá tady? Kousek, tak. Potřehnem to. 25 bych někam postavil, někam vedle, třeba tady, já nevím. Jeď. Jeď. Tak. Dejme tomu. Pardon. Tak, můžeme pokračovat. Tak, otevřeme si dvířka, jo. No, já bych, pardon, nastoupil. Tak, zavřem si dvířka, vlastně nemusím. Tak, jo. Abych to nahodil, vím, že vám to mega řve, takže. A mně se ten zvuk mega líbí u tohle traktora, takže já se to dám u sebe nahlas, ale vám na video slumím. Tak. Já bych to trochu potúroval. Takhle bych to trochu nechal vytočený ten výkon. Doufám, že to aspoň trochu slyšíte. Doufám, že mě slyšíte, to je hlavní. Dajem, uvidím při editu. O, hezky to potůrujem, no jo. No, já bych teda radši vyrazil. Takže už jsme to trochu potůrovali aj dost. Ups, ups, hej se, dobrandej se.
Ups. Ono je to jenom tak jako z kopečka dolů. Tak, já jsem tam. Tak, já vystoupím. Napřáhneme. Tady u toho hydrauliky, ale to je nahoru dolů zvedat od toho tečka, víc nemusíme. Tak. Jo, ale dá to nějaký záhul tomu draktoru, aspoň nějaký. Ups, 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 ups. Traktor. Traktor je to letor. Tak trochu bych vyjel, tak to je... Ups, ne. Pardon. Trochu zmatený v tlačítkách teď, jak používám jeden mod na zatáčení. Tak, to je tak nádherný zvuk lidi. Jenom to zvuku nemůžu odolat prostě. Lidi, já vám teď ten zvuk, sice vám to bude domařovat, tak se připravte, ale já vám ten zvuk dám tady na stov. Jo, teď chvilku nebudu mluvit, to je tak nádherný zvuk. Tak jsem tady zase. Jo, teď jste slyšeli ten nádherný zvuk. Zvouček toho traktoru. Doufám, že odslyšíte celý video, ale že to je tak nádherný zvuk. Ups. Jde. Jo, tady jsem udělal takhle kolečko, abyste ten zvuk trochu aspoň nějaký měli. Tak. Teď chvilku budu koukat zvenku. No, tak. Kdybych si vyrobil menší políčko nějak, já nevím jak velký, třeba tak. Co, ještě kousek můžem. Takhle bych ho měl. No proč ten moc blbne zase, někdy sere. A co můžeme ještě kousek, a tady bych to nechal, jo. Tak. Musel jsem ten mod na chvilku odenda, takže... Ono, já to vypnu jenom přes zkratku v klávesnici, ale kompo jenom přes klávesnici. Protože tady lítá ten traktor, jo. Když to nemáš tak odpruženou nápravu. A jedem. Kolik s tím můžem? Abych to chtěl jenom po tu cestu sem, jo, jenom takhle mini políčko na brambory. Jo, když tak tady vedle budeme mít ještě další políčko, jako to větší trochu, až to tam před nějaký bagr srovná. To bude asi příští díl, že budeme kácet stromy. Což doufám, že vás bude nějak aspoň bavit trochu. Tak jo, je to de facto jenom tady po pojištění. Fakt miniaturní, ale tak. Chceme nějaký ty a... Já se chci postarat o prasátka, takže já ty prasátka jich chci a... Tak teď mají co žrát, ní. Tak, dáme zase dolů. To musím trochu tomu dát zabrat, tomu traktoru. I když jako jedu z kopečka, takže je to pohodička. Teďko mimo příběh, tak se můžeme příštím díle nebo nějak, tak tady jsou různý takové balíkování, třeba je sklizeň, hnojení, setí, jo, tady je fakt hodně misí. Rád bych byl třeba za nějakou orbu, ale tak jedno. Ale jo, chápu, že někomu se tyhle mod nelíbí, jo. Tak abyste na tomhle traktoru měli simple IC, což je nějak takto, důvodem dám to. Kdybyste tady měl Simple IC, jo, všechno takhle, jak to funguje, tak i střecha jde. I doha, proč nešáhnu? No to je blbý. No to je blbý, já nezavřu střechu. No to jsem šťastný. Jo, i zvenku to funguje. No.
Různě takový. A. Tam nešáhnu. No prostě je to ten delší název tohohle z toho polišpeku. Nevím, nejde mi to zavřít, dejme tomu, že já to nějak pak zavřu. Nebo prostě jen traktor resetuju a ono to se vyřeší. Jen zpátky k příběhu. No, tak to tady doděláme, povoráme. A vidím, že my máme ještě dost minut, no když tak tohle vyrobil kratší, to nevadí, že ano. Jo, doufám, že tohle se vám bude líbit, příběhové hraní 2 zrovna. Že už to je druhá série, což mě to mega baví na této mapě si zahrát jen tak. Jo, tak klidně, když by se vám to moc nelíbilo, nechtěli byste to, já si tady klidně budu hrát jen tak já sám pro sebe, jo. Mně to je jedno. Jo, série, co mám točit, tak mám. Tohle je jenom taková bonusová, která bude tak ani ne jednou za 2 týdny, jo. To bude jenom taková menší sérka. Ale jako jo, podle jaký to bude mít to, tak bych to když tak nahradil, ale za nějakou jinou, třeba za ten Alpine, tak bychom měli tohle. Nevím, ten Alpine teď budu to zase trochu se k němu chci vrátit, věnovat. No a máme mini políčko. To je hned hotový. No nic, já zase zapnu ten mod. Tak, jsem tu zpět, tak já ještě se pokusím o tohle. Počkej, když udělám takhle. Ne, to prostě nepůjde. No to je jedno, jdem pokračovat, jeda. Uj. Ještě, jestli by nešlo nějaký mini políčko u prasa, když mě tak napadá. Tady nechám zaparkovat, tak máme tohle políčko. Projdem brankou. Tady je vrak, tady je nějaká studna, což bude dobrý třeba na zavlažování pak. No. Tohle to se dá vysekat. Hele, tohle ten, to chci vidět jako potáhnem za traktorem. No a v plánu to tady nějak jako, aby jsme to nějak tady udělali, že bychom měli mini loučičku takhle dokola, ne, to ne. Ne. No prostě tady po tenhle ten strom bych to tady chtěl nějak ještě po tyhle celý vito a srovnali bychom to bagrem, jo. Nechal bych to tady někomu bych řekl, ať nám to bagrem srovná nějak, tak. Ups, no, ale co mi teď budem dělat? Jo, už vím, tak jedem. Hle, musím dát nějaký záhulek menší trochu. A tohle strom, co je tady uprostřed, ten jde taky automaticky pryč, ten mě tady tak sere. Tohle strom mě tady sere, nebo štve. Ne. Tak máme nějak zaparkováno. Až teď to máme hotový, takže Z. Ne, pojď. No, mám se zase stříže. Vole, je ten terén blbej. Tak to bych ještě zapřáhnula až tady. Tak tady to odčahneme hod. No přešle, mám vzít tu 25 nebo tohle. Vezmem tohle, když už v tom sedím. No, tak, můžem tam dojedem. Tak. Ups. Ups, hej se, dobrám, dej se. Vystoupíme, hezky otevřeme, jsem řekl. Vím, že já se trochu buguju.
No, má to znau na zadní, že to dost hrabe to auto. No vidíte, jak se ho nedá ovládat. Tak. Na auto se prostě nedá ovládat. To vám tak to řeknu. Tak, to auto se prostě nedá moc ovládat, jo, vidíte? No co se pak zase? Ona se hned rozjede prostě na tu rychlou, strašně rychle. Čem to je to zrychlení, jo? To je totiž to blbý, ale... Nechám to tady stát a my jedeme s tímto. No, my můžeme razit. Takže nechal jsem nám tam to, jsem volal do... Na jeden bazor. Že dám prý vyskladněj. Ten vůz, co jsem od nich chtěl, on je takový starý, takže už ho prodávali fakt jenom za 500, jo. Za 500 €. Jo, hraju tady v eurech, ne v českých korunách, kvůli, že si na to nemůžu prostě zvyknout na ten mod. Jo, kvůli tomu důvodu hraju s tímhle, takhle, s eurama. A jo, vidíte, jede se s tím pěkně, sice nejedu úplně maximum. Jedeš do kopce, nespomaluj. No, už budem končit. Super, už tam. Vlek na balíky tady. On je to vlek i na brambory hlavně. Který chci dělat. A je to sice to. Sice 52 s novou kabinou. Ups. Aj. Jo, sice s novou kabinou. Jo, na tohle traktory se vyráběla tato kabina a nebo ještě taková dovážená z Polska nebo odkaď. Ze Slovenska, myslím. No nic. Já jsem to hned. Tak můžeme pokračovat. Nic nejde. Ne, nechci úplně plnej tady jet. Chtěl nějak otočit, nějak inteligentně. Ups, ale značka těsně. Tak. Tak. Jenom nechal to, vidle, my spadli ze střechy auta, tak si je tady vezmeme, to jsou na brambory. By to bylo hezky hned pročištěný. A nic tak. Tak jedem. Nemusíme úplně to hned plnej. Jo, přece máme letní den, prostě máme hezký den. Jo, hraju tady bez seasonu, takže... Tak. Tak, jedem. Z kopce to jede samo, nemusím nic dělat, de facto. Že na to řídit to trochu. Tak on už přijám plyn já. Nohou. Jedem. Jede to samo normálně, no. To jsem neviděl. No tak to jsem dobře fliknul jsem. Takže kam to tady postavit? Kam to tady postavit, když... Jako pěkný? Jako tomu to jde? Jako to sluší? Hele, že bysme dali nějaký náhledáček. Že by, že ano. Řekl bych, že ano. Tak, máme náhleďák? Tak. Takže už máme hodně času. Ty vole, už musím končit. Hold. Ale kam my to postavíme? Lidičky, kam to postavíme? Tady už máme zabráno. Možná, kdybych se trefil sem couvnout. To si nevěřím. He, postavíme to asi tady zabráno tamhle, takže... Jo, pohled zvenku trochu. Tak, jedem.
Tak. Tak, opatrně nějak bych se chtěl trefit tamhle. Op, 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 up. Ej, oh no. To nejde. No nic, já si... Takže jo. Jestli se tohle video líbilo, tak tady můžeš zanechat like, odběr, nějaký pěkný komentář a zvoneček. I se zvonečkem odběr, jo. Díky za 300 odběratelů, nebo jestli tam už zase nejsou, já nevím, proč to takhle furt. Někdo odejde, někdo přijde vždycky, jo, takže můžu, nemůžu s jistotou říct, že tam je 300 odběratelů právě teď. Ale tak tuhle dobu, kdy to natáčím, tak je. A to je asi všecko. Ne, nějak jsem to tady za to. Když tak jsem chtěl... Ještě něco. Když tak já si do příštího dílu nějak to vezmu, nějakou to, nějakou, nevím, nějakou sekerku nebo něco. Nějak tady vytrhám tohle křoví do příštího dílu a nějak bych se tady zbavil trochu tady toho bordelu, co tady roste, jo. Třeba mrkev nebo kytičky bych tady zasadil, něco prostě takového. No nic, tohle se bude pro dnešní video teda všechno. Takže my se vidíme u dalšího videa a zatím čus u dalšího videa nebo streamu. Zatím čau.